Ano, já jsem to jako rozpracoval ten song a nazval jsem to Body, jo? A ty se počítají už nebo ne? Ne, ne, ještě se tam objeví, jo? Dobře. Předehra. Moji milí přátelé, teď poslouchejte všetci, jak jsem přišel o body na silnici česky. První body vzali mi na cestě z roboty po páté, projel jsem dvě červené a naboural chlupaté. Druhé body vzali mi na mojí cestě z knajpy, kličkoval jsem na stodolní a zastrefil policajty. Třetí body vzali mi, když prohlídli karu i mě, byla prošla technická o 3 roky svině. Moji milí přátelé, nemám důvod k radosti, tak přichází se o body, když nemáte známosti.